Jdeme na slovo, pojďme. Jak jde se v pohodě? Já a Míša. Red Esso. Ne. Hlavně Míša. Zabec. Ne, pojď ale, pojď. Jej! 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 Jedno, jedno, on ještě nevěděl, co tam to bylo za hlavní. Hele, jenom takový lehký dotaz. Není hrání. Daj, dobře, vole. Ne, jenom já takhle jako zbírám vlasy. Máme tam pomocníčka. Slav, boj,
Nevadí, srovnáme. Dělej, dělej! Dávo!
Dobrý. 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 Dobrý.
jsme přiznali lepší. Jo, jo, jo. Ale my jsme byli lepší.